Čaues, ahoj! Začíná akce Baton, což znamená jednu jedinou věc. Právě teď jsem v Církvicích, odkud myslím, že jsou tři z mých odběratelů a právě pro ně, takže pro vás, co mě sledujete tady na YouTube a na Instagramu, tak buďte rychlí. Umístuju totiž první batonku s hashtagem akce Baton tady na hřišti. Nevím ještě kam, každopádně je neuvěřitelný, co já pro vás všechno musím udělat. Takže první batonka je umístěná. Hledejte! Když jsem se vůbec nadál, tak v Církvicích batonka zmizela. Jo, jste skvělí, já vám strašně děkuju a proto druhou batonku ještě dneska umísťuju samozřejmě i s hashtagem akce Baton u zoo v Jihlavě. Protože vím, že několik z vás, co mě sledujete, je z Jihlavy, tak tady pro vás musíte být rychlí, než ji najde někdo úplně cizí. Umísťuju batonku u zoo v Jihlavě. Dámy a pánové, na Instagramu najdete její přesnou polohu, ale teď už střih! Pro dnešek umísťuju poslední batonku. Teďko je červená, akce Baton, jo? Umísťuju ji v Čáslavi a protože v Čáslavi vím, že vás je víc, tak to chce být hodně rychlý. Jo, jdeme ji umístit tady, na náměstí. Batonku v Čáslavi. Ahoj. Už našla Domča, byla objevena ještě rychlejc, než se vůbec stačilo cokoliv dít, což jsem hrozně rád. Domčo, jak se ti líbí batonka? Je perfektní. Jo, hezká. Já budu strašně rád, když to sdílneš na Instagram třeba, určitě. Já ti potom označím u sebe v příběhu, zase jakože sdílím tvůj příběh. Určitě. A potom na konci léta můžeš být tak jako ty ostatní, kdo to uděláte, zařazená do soutěže o školní diář. Co ty na to hodíš? Jo, ještě. Takže by se hodil? Jo, určitě by se hodil. Agropodnikání, tady na zemědělce. Hezky. Agropodnikání a o čem to je? Blíž? Je to vlastně o chovu zvířat a o ekonomice a hlavně o zemědělství. Traktory, statky a tak. Jo, tak v tomhle já bych byl úplně mimo. Já hlavně, a potřebuješ k tomu být manuálně zručná? Určitě, 100%. Tak já bych byl hodně mimo. Domčo, já ti moc krát děkuju, že jsi našla batonku, děkuju, že mě sleduješ na Facebooku, na Instagramu nebo na YouTube, hlavně na YouTube. Pokud ještě vy nemáte, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr, like a zapojit se i vy do akce Baton.